Finančně bude i letos motivovat Olomoucké hejtmanství pilné a šikovné studenty vybraných učňovských i maturitních oborů středních škol. Na stipendia má kraj vyčleněných 9 milionů korun. Aby studenti mohli na podporu dosáhnout, musí mít dobrý prospěch, vzornou docházku a snažit se i při praktické výuce. Stipendia kraj rozděluje od roku 2010. Smyslem je zvýšit zájem mladých lidí o obory, po kterých je na trhu práce největší poptávka. V současnosti takto kraj podporuje 48 oborů polytechnického vzdělání a řemesel.